Na řadě je sport a začneme tradičně hokejem. V derby a souboji o umístění pro play-off byli Chrudimští lepším týmem a posunuli se v tabulce o 2 body před Hlinsko. Pro domácí zbývá tak již jen poslední možnost, a to vybojovat body s lídrem tabulky v České Třebové v nedělním utkání. Od začátku utkání hosté nastoupili ve vysokém tempu. V 6. minutě přihrál Hron volnému dítěti, který z těžkého úhlu našel skulinu v brance Chrudimských. 1-0. V 10. minutě se k puku dostal Karásek, který neváhal s přihrávkou na Haltucha, který vyrovnal na 1-1. Po chybě byli domácí v útlumu a v 15. minutě šli hosté do vedení 1-2 po akci Dobijáše s Plchem. Druhá třetina probíhala podobně. Hra domácích postrádala tempo, z čehož těžil soupeř trochu šťastným gólem po střele Seidlera od Modré, kdy se puk odrazil od bruslí za záda domácího golmana. Až 37. minuta přinesla kontaktní gól na 2-3 po breaku Hrona, který předvedl rychlé ruce a ač atakován obráncem dokázal snížit. Do třetí třetiny vstoupili domácí šancí po akci dítěte s Hronem, chyběla jen teč do prázdné branky. Ve 43. minutě putoval domácí obránce na trestnou lavici, ale zbývající čtveřice dokázala tlak soupeře ustát. Ve 45. minutě se však dokázal prosadit Karásek a střelou z úhlu zvýšil na 2-4. Kritické se ukázalo oslabení domácích ve 46. a 47. minutě a výhoda soupeře 2 hráčů v poli navíc, které využili po přesné střele Kalouse od Modré, 2-5. Domácí nechtěli rezignovat, ale když se nepodařilo snížit ani v přesilovce v 54. a 55. minutě, kdy naopak domácí měli výhodu 5-3, bylo o výsledku rozhodnuto.